Tohle video je pro mého kamaráda Baileyho a je to můj názor na něj. Bailey je to hodný kluk. Známe se už možná 2 roky, možná díl, možná míň. Pravdu řekl, tak si to jako trochu nepamatuju. A můžu říct, že Bailey je hodný kluk. Je férový, nebojí se prostě přiznat si pravdu, už ovšem někdy je paličatej, ale kdo v této době není. Ale můžu říct, že pravdomluvný, hodný kluk. A vždycky, když jsem něco potřeboval nějak pozbudit, nebo prostě nějak pomoct, kluk pomohl mi vždycky. Když jsem tady dělal na baráku, potřebovali jsme, vykopávali jsme, dělali jsme základy. Poprosil jsem ho, jestli by mi nepomohl. Jako, mohl to odmítnout, mohl říct, hele, teď nemůžu, třeba jdu někam. Hele, řekl, jo, pomůžu ti. A strávil tady se mnou 6 hodin kopáním, v podstatě vyřezáváním a rovnáním. Můžu říct, že prostě Bailey je opravdový člověk. Je s proměnutím takovýhleho člověka jen tak už jednoduše prostě nenajdete. Hodnýho, prostě, který dokáže mluvit svým srdcem a když už něco řekne, tak to platí a jeho slib je vždycky pravdivý, jo. Pravdivý, dodrží ho a upřímně ten kluk bojuje. Na to, jaký mu docela zažil dosti problémů a co mi jako dosti věcí jako řek a tak, můžu říct, že hodně bojuje. Upřímně se kolikrát divím, ale ten kluk má velikou výdrž, furt bojuje za tím, co chce, za to, co je správný a hlavně drží se ten kluk. A to, že ten život má hodně pěkně bídnej, s tím, že hodně lidí k němu není fér, nebo ani nebylo, furt si ho všichni dobírali do huby, furt ho někdo šikanovali takhle. A ten kluk to povstal. Ten kluk drží a jde dál. Teď možná má období na hovno. Kdo by ho neměl, ale teď prostě ho má na hovno a můžu říct, že ten kluk se hodně dobře drží. Drží se tak jako správný chlap, který by měl, ano prostě. Každý ty epizody prostě procházíme jinak, není to úplně pro každýho dobrý, protože nejhorší nepřítel chlapa je vlastně jeho vlastní mysl. A já toho kluka prostě zbožňuju, protože to je můj brácha. Oficiálně můžu říct, že to je můj brácha, sice nejsme ze stejný krve, ale vím, že to je tady duševně, je to můj bratr. A jsem za něj rád. Jsem rád, že jsem ho potkal, jsem rád, že se s ním bavím a jsem rád, že takovýhle člověk jako je on žije. Takže můj názor na tebe je takovej, že podle mě prostě ty seš fakt silný kluk, i když prostě si ostatní myslí, že jsi prostě nějakým slabý, že prostě nic nezvládneš, ty to zvládneš hodně. Ty zvládneš všechno, co ty chceš a já vím, že to zvládneš. Já tě prostě znám, já vím, že to zvládneš. Podle mě jsi fakt jako hodný kluk, jsi obětavý, nám všem, prostě nám blízkým, tobě, bys prostě rozdal všechno. Ty prostě, když máš, tak prostě dáš. Když potřebuje pomoct, tak pomůžeš. I když jsem byla schopná ti nelitá psát v 5 hodin ráno nebo volat, tak ty jsi to zvednul. Ty jsi to zvednul, vyslechnul mě a pomohl mi. A za to tě obdivuju, protože já takový chvilky měla fakt často. Když jsem na tebe byla hnusná, prostě jsem byla, já nevím, byla náladová, byla jsem třeba někoho uražená, nebo prostě jsem se chovala jak piča, tak ty i tak jsi mě v tom nenechal a tak jsi mi pomohl. Prostě se zeptal, co se děje, jak mi můžeš pomoct a tak dále. A takový lidi už prostě nejsou a za to tě obdivuju. Jsi prostě hodný kluk. Ty jsi měl v životě takových překážek, že prostě to se jen tak nevidí. A i tak si prostě všechno zvládnul. Sice jsi škrábencema, ale zvládnul jsi to a stojíš tady furt, i když ty to prostě nemáš moc lehký, ale jsi tady, stojíš a snažíš se prostě docílit toho, co ty chceš a já vím, že to docílíš.
prostě máš srdce na správném místě a za tím, že prostě nejsi žádný bombshell, ale prostě to neznamená, že jako jsi zlej člověk. To ty rozhodně nejseš, jakože máš svoje nálady, to všichni víme, ale prostě zlej nejseš. Ty prostě si zasloužíš někoho, kdo prostě nebude koukat na tvůj vzhled a prostě se zadívá jen na to, jak ty se chováš a prostě pozná tě. Ne, že prostě tě zná chvilku a pošle tě do prdele, to prostě, on tě nezná ten člověk a já prostě ty lidi nechápu, jakoby i po těch všech věcech, co jakoby o tobě říkali a prostě jak moc mě soudili za to, že se s tebou bavím, tak prostě tady jsem furt, protože vím, že prostě když byl špatný člověk, tak už tady dávno nejsem. Tak už tady prostě nejsem. Já na zlé lidi fakt nemám prostě, nechci v životě. A kdyby takový byl, tak už jsem dávno pryč. A rozhodně teď natáčím takový video, který jsem v životě nedělala. Takže prostě chci, abys věděla, že tě fakt mám ráda a vím, že teď máš těžký, takže si z toho dostaň. Kdybys potřeboval pomoct, tak tady jsem. A doufám, že prostě tohle to bude další překážka, kterou ty zvládneš a já vím, že ji zvládneš. Takže peace a love.